Takže dámy a pánové, já vás zdravím dnešního vlogu a doufám, že se vám bude líbit, protože se bude jednat o takový netradiční vlog, kde se zaměříme na problémy sociálních sítí a tak dále, já vím, že si teď asi říkáte, ježišmarja, jak takovýhle se na tom může rozumět, a tak dále, ale já vám říkám na rovinu, je to jen můj názor a můj pohled na věc. Takže můžete potom psát do komentu, kdo se mnou souhlasí, kdo má to jiný názor. Je to jen můj názor a prostě nikdo mi ho neveme. A dneska se budeme bavit o takovém populárním zvyku, už je to dlouhou dobu, já vím, že už že to není nějak jako teď čerstvý, ale na Facebooku, když se podíváte, tak taková ta sdílecí mánie, takový sdílej, nebo medvídkovi upadne noha, sdílej, nebo se střihnou vlasy, sdílej, nebo se myši rozejdou, sdílej, nebo se kousne jabka. To je to šílený. Já nevím, co si ty lidi myslej. Jako, že tím sdílením něčeho jako docílej, nebo já nevím prostě, co si myslej. Jakože když to někdo sdílí, oni prostě tam mají 100 korun jako za to jedno sdílení, nebo já nevím, tyjo, proč to dělají. Jako chápu, je to prostě reklama na to jejich stránku, ale ježišmarja, teď je to hovadina úplná, já nechápu, jak ty ostatní lidi to fakt můžou na to kliknout a sdílet to, tyjo. Šílený. Úplně nejhorší je to, že si lidi myslejí, že prostě, já nevím, tam dají nějakou fotku, co našli na Google, nebo prostě někde na internetu, nebo to odkopírovali od jiné stránky prostě. A dej tam fotku třeba 2 roky starou, kde prostě, já nevím, no, je to hrozný, ale že jo, jak někdo prostě mučí nějaký zvířata nebo takhle. Ale já nechápu, co tím sdílením dokážete, tyjo, jako. Jako dobře, chápu, když se vám nějaký video líbí, nikdo vám ho nenutí. Tak chápu, tak to si můžete sdílet prostě, řekněte si, a tak chci, aby to viděli moji kámoši, tak to sdílím, jasně, to chápu, to je normálka. Ale jako, když vám ty stránky přímo říkají prostě, sdílej, abyste se z toho nepodělali, že jo? Já dobrý jabku. Oh shit. To je dobré jabko, ne? Takže tak, já doufám, že se vám tohle kratoučký video líbilo a napište, jestli bych měl dělat taky pár takovýchhle videí občas, nebo já vím, že jste sice psali někdy dávno, pradávno, že bych se spíš měl věnovat těm informačním vlogům, takovým těm to, ale nevím, prostě se mi chce jako vyjádřit svůj názor prostě takhle, chápete to. No. Asi si říkáte, tak proč máš Facebook, Filipku, ony? Facebook já mám kvůli tomu, abych si mohl psát s kamarády, abych se mohl dívat na hezké obrázky, abych mohl sdílet své krásné obrázky, abych mohl komentovat cizí obrázky, abych, já už nevím, no prostě takhle. A Facebook mám taky kvůli tomu, aby měl mokrej nos od jabka. A Facebook mám taky kvůli tomu. A hlavně je zajímavý to, že jestli jste viděli film Sociální síť, tak ještě říkal, ježiš, jak se jmenoval, ježiš. Ty král, já jsem to zapomněl. To je jedno, prostě ten zakladatel Facebooku v tom filmu ještě říkal, že tam nechce mít žádný reklamy. A co tam vidím teď? Prostě to je šílený. To je vždycky samý. Skupina ČES. Nebo já nevím prostě, co chtějí dělat jako. Tohle je jen takový omlácený z basketbalu, jestli. Malinko jsem fandil, no. Nebo to k ničemu. Nymburk nic. A poslední věc je ta, která mě teda úplně štve nejvíc, pardon. A to je ta, že nějaký malý dítě vymyslelo, nebo spíš nějaký bohužel větší dítě vymyslelo, že si napíše do všude prostě, do statusu a takhle, do chatu to každý mu naspamuje, že jo. Ježiš, já nevím, jak to přesně. Sdílej toto,
nebo ti umře tvoje máma, nebo já nevím prostě, sdílej tento odkaz 10 přátelům, nebo se ti stane za 7 dní něco hrozného a neočekávaného. A nevím, za 7 dní se mi stane možná to, že mě přejede autobus, nebo zakopnu do hovna a spadnu, nebo já nevím prostě co, ale... Já si myslím, že je to prostě hovadina. A nechápu ještě ty lidi, bohužel teda jsou to i někteří mý kámoši, kteří to musí normálně okopírovat opravdu tu zprávu. A opravdu ji odešlou těm lidem. Mám nějaký flek na kameře do hajzlu. Pryč. Nevidíte líp, ha? No. To je tak všechno, co jsem vám chtěl říct. A... Nezapomeňte lajkovat, komentovat, sdílejte toto video! Aby se třeba ostatní poučili, nebo někdo poučil, nebo já nevím, aspoň jeden člověk, když se z tohoto videa poučí, budu opravdu moc rád. Nebojte, vaší mamince se nic nestane. Pokud moje video sdílíte, vaše rodiče budou žít do nekonečna a ještě dál. Ha? A se nebojte, sdílejte, komentujte, lajkujte a usmívajte se. Jak to říká Selassie, jak jsem ho kopíroval. Hejtujte mě, jsem Selassie. Máš na ty vlasy, a ten vzhled. A na věk. A na to, že jsem z Česka. Neřešte. Takže se mějte fajn nově a já už jdu pryč. Čau čau.